Dalším mýtem spojeným s diastázou je, že pokud mám ploché břicho a pevné svaly, tak ji nemohu mít. Ne, diastázu mohou mít i sportovci, pokud se jedná o nevyvážený pohyb a nesprávné posilování bez kompenzace a bez správného zaměření na svaly kóru. Diastáza se může objevit, pokud chybí pohyb na získání excentrické síly, síly vtahu. Ta totiž teprve umožní napřímení a takzvaně dlouhé břicho prostor mezi pánví a hrudníkem. U sportovců se často jedná o přeposilování povrchních přímých svalů břicha. Jejich přeposilování vede k jejich zkrácení a nepružnosti, ke zvětšení hrudní kyfózy, k zakolacení ramen a rovněž pod tíhou námahy a posilování ve flexi, tedy v ohybu, k jejich rozestupu. Co tedy s tím? Naučit se vnímat své tělo a rozdíly v milimetrových posunech jeho segmentů zpomalit a naučit se rovněž bráničnímu dechu. Neváhejte oslovit zkušeného lektora, neboť náprava není zcela jednoduchá.